mikrofonu Viktor Ujčík. Co pro vás znamená Dukla Jihlava? Tak Dukla Jihlava pro mě znamená to, jako pro Jihlaváka asi pro většinu kluků, co tady vyrůstali a co mají rádi hokej. Super klub s bohatou historií a je na co navazovat. Jak hodnotíte z pohledu trenéra aktuální situaci Dukly, která dojíždí na každý zápas a střídá i domácí stadiony? Ideální to úplně není, viděli jsme to, počítali jsme s tím, samozřejmě je to trošku komplikace, ale zase na druhou stranu, jak bylo řečeno, my jsme věděli, že nás tohleto čeká a nechceme se na to vůbec vymlouvat. A zažil jste podobnou situaci někdy ve svém životě, v hokejové kariéře, jak byste ji vnímal, kdyby k ní došlo? Naštěstí jsem to nikdy nezažil jako hráč, takže se k tomu asi těžko můžu vyjadřovat, jak bych na to reagoval, ale bylo to jasně dopředu daný, všichni s tím počítali a musíme na to být připraveni a nesmíme se nechat prostě tímhle s tím nějakým způsobem rozvyklat a nechat si třeba zkazit sezonu, protože prostě nikoho to nezajímá, že máme nějaký problémy. Jak důležitý je element podpora domácího publika pro hráče, která nyní vlastně trochu chybí. Vnímal jste pozbuzování a fandění, když jste byl hráč? Musím říct, že jsem to teda vnímal. Vždycky člověku se hraje líp na domácím stadionu, kde hraje pro svoje diváky a kteří mu fandí, kteří ho pozbuzují a ženou dopředu. Takže tohle to určitě jsem vnímal. Každý hráč vnímá, jestli hraje před zaplněným publikem anebo před pár lidma. Takže i tohle to má z mého pohledu určitě velký vliv na výkony týmu. A jak si podle vás byli a jsou nyní fanoušci v Jihlavě? Pamatujete se na ně jako třeba dítě? Tak jak jsem říkal, já jsem tady vyrůstal, chodil jsem na Duklu v jejich asi nejlepších letech, kdy tady hráli skvělí hráči a hrála Dukla skvělý hokej, takže zimák prostě byl vyprodaný a bylo místo, mají problémy vlastně najít si kde sednout a takže to byla paráda. Rozumím a respektuju to, že teďka prostě Dukla nehraje takový hokej, jaký hrála dřív, že hraje nižší soutěž, ale i tak jsme rádi za každého diváka, který na nás přijde, který nás přijde pozbudit a jsme hrozně i rádi, že za náma jezdí ty skalní příznivci do Pelřimova, do Jindřicháče a snaží se nám vytvořit aspoň částečně nějakou domácí atmosféru. V každém případě ideální by bylo, kdyby bylo vždycky plno, že? To by byl ideální stav, ale nežijeme v ideálním světě, ale když to jenom trošku půjde, tak prosíme diváky o to, aby nás přišli podpořit a pomohli nám tuhle tu těžkou chvíli nebo těžkou dobu produktu zvládnout.